Já tak, už to vidím. Tak druhá část, knihovna underscore. Ne, no ne, to je a on zabrná. To je vlastně tady takovou trošku něco na asi možná spravení návady, nebo možná, možná vás to předchozí přednášku o těch dobrých částech z JavaScriptu trošku odradila toho s tím něco dělat, ale jak už jsem vlastně říkal minule, JavaScript je jediný jazyk, který se dá použít pro skriptování na prohlížeči, takže kdo děláte třeba debě a tak, tak se mu nevyhnete. A mám takový podtitul, jako JavaScript pro lenochy, to efektivně. A hned když si vysvětlím, čem to je. Já vlastně, když jsem chodil na základní školu, zhruba v 6. třídě, jsem měl učitel z matematiky, který dřív programoval jako na děrných štítcích a tak. A jednou nám řekl, že vlastně matematik nebo programátor musí být líný a přesný. A ten líný přístup znamená to, že chce řešit ty věci jako efektivně nějak prostě, aby měl s tím co jiný práce, aby prostě nemusel jak do zvolnutí něco opakovat dokola a tak dále. A k té přesnosti to jsem tenkrát ještě jako nechápal, ale dneska bych tomu řekl, ať píšete testy, ať si ten kód testujete automaticky, že to vám dá tu přesnost, ale důležitý je ten líný přístup, prostě napsat toho co nejméně, aby to dělalo co nejvíc. A to má jako dva efekty, jeden, že se tak jako nenadřete a druhá věc, že se to potom třeba jako z nás testuje, když to kódu není moc. A právě, když jsem tady předtím viděl ty, nebo v té předchozí přednášce, prostě jak se tam dělají ty různý prototypy a takový, tak já prostě, pro mě ten JavaScript není jako primární jazyk. Já ho dělám prostě, když musím, když potřebuji dělat něco na tom webu. A jsem zvyklý prostě na nějaké jako jednodušší metody a proto se snažím prostě od toho JavaScriptu se prostě umazat co nejmíň. A jedna z věcí, která mi pomáhá, je ta knihovna underscore, která mi prostě přináší do toho JavaScriptu vlastně funkcionální programování, nějaký funkcionální přístup. A to mi umožní prostě spoustu věcí jako napsat strašně jednoduše, abych prostě se s tím JavaScriptem setkal co nejmíň, což mě jako tak osobně vyhovuje. Dělat ty věci efektivně a jednoduše. A právě když chcete něco řešit při programování, tak potřebujete vhodný nástroje. Pěkný přísloví, že když jediný nástroj, který máte, je kladivo, tak všechno vypadá jako hřebík. A když máte jenom prototypovou dědičnost, tak prostě to máte smutu, ale prostě na obrázku je ilustrace, jak to dopadá, když prostě máte nějaký jako nevhodný nástroj a nějakou věc. Samozřejmě. Můžete zkusit několik pokusů a někdy třeba jako vyjde dobře, ale je dobrý prostě hledat ty nástroje, které jsou pro řešení toho daného problému nějak vhodný. Teď jsem jenom pro ilustraci, JavaScript prostě má nějakou sou nějakých nástrojů. Tady je jako, že jsem vybral takový obrázek, ani ne tak jako, že bych říkal, jako, že ty nástroje jsou blbý nebo tak, ale třeba to pro kontrast s další ilustrací. Což je underscore, takže přímo na webu je napsaný, že to je vlastně nějaký utility belt. To si můžete představit jako opasek Batmana s nějakýma nástrojema pro JavaScript. I vlastně tady vlastně je knížka funkcionální programování JavaScriptu, kde hodně ten underscore se používá. Jsem jenom tak stihl prolistovat, ale právě v úvodu jsem si toho všiml, že to tam právě píšou vlastně jako příklad, že to je vlastně ten Batmaní opasek pro JavaScript, ta knihovna underscore, takže tak pro ilustraci. Jak jsem řekl, je to knihovna nástroj pro funkcionální programování JavaScriptu. Vlastně ty na té adrese si můžete stáhnout. Tam je výborná dokumentace. A autor je Jeremy Ashkenaz, který znáte vlastně z přednášky o CoffeeScriptu nebo Backbone. A že vlastně stojí tady za tou knihovnou. A co vlastně si měl jako jsem měl předtím lekci z základní školy, teďka z vysoké, kde jsem se naučil vlastně, že existují prostě různý paradigmata programovací, když procedurální, objektově orientovaný, funkcionální. A důležitá prostě ta dvě věty tam, že žádný paradigma vlastně není ideální pro řešení všeho, jo, že prostě každý paradigma je hodný na něco, a vy pokud jako programujete, tak byste se měli vybavit takovýma nástrojema nebo takovýma jazykama, nebo který vám prostě umožní
třeba jako nějak kombinovat a řešit ty problémy, prostě na, prostě byl ten konkrétní problém, zvolit to konkrétní konkrétně jako paradigma nebo ten, to řešení, které je prostě efektivní a jednoduchý. To já třeba programuji v Pythonu, kde můžu programovat procedurálně, objektově i funkcionálně a prostě tam, kde potřebuju tak to použiju. Prostě zvolím to vhodné řešení na ten problém a vlastně tak si do toho JavaScriptu vlastně používám knihovnu underscore hodně, která mi prostě přináší ty funkcionální nástroje do toho JavaScriptu a pomáhá mi některé věci řešit právě velmi jednoduše a efektivně. A což je prostě strašný lenok, no prostě. Když bych psal nějaký složitý cykly, tak radši to udělám. Radši si najdu nějakou knihovnu, která to prostě vyřeší jednoduše. A teď mám hned takový příklad. Nedávno tady prostě všichni víte, že děláme nějaký ten energomonitor, kde se tady prostě mám nějaký graf naměřený hodnot a volal mi šéf, nebo sejdi jsme si na Skypeu, že se mu nějak nezdají ty naměřené hodnoty. No, že prostě ty poslední hodnoty, že tam jsou nějaký blbý, tak potřeboval vědět vlastně posledních pár hodnot, co tam je. Tak byla možnost, jako, že si vlezu na server, tam si vytáhnu ty data, nějak z toho vyextrahuju v konzoli ty hodnoty, pak mu to pošlu. A to bylo všechno takový komplikovaný. Nebo takový prostě, bylo to moc práce, to všechno udělat a kdyby třeba zavolal za 10 minut, že se to nějak změnilo, že to chce znova, tak zase bych mu udělal takový export, až bych to dělal potřetí, takže bych si na to napsal nějaký program, který ten export dělá, ale zase to byla prostě taková prostě jako když ztracený čas, protože má ten prohlížeč, v tom prohlížeči ty data už jsou jako stažený z toho serveru, takže můžu vlastně, je napodobně, že můžu využít vlastně JavaScriptovou konzoli a poslat mu nějaký kód, který on si jako v tom prohlížeči sám spustí a ty věci, co potřebuje, tak mu vyextrahuje. Takže když vlastně ty si pustím JavaScriptovou konzoli, nějaký debugger, kde můžu prostě pracovat s tou stránkou nějak, tak já jsem prostě chtěl tady z toho prvního grafu, kde mám ty data, prostě zjistit posledních pár hodnot. Tak já vím, že tam mám nějaký objekt data, který obsahuje nějaký stream, já to ještě zvětším. To ještě, to je součástí Safari, nebo to je doplněk Safari? To je součást Safari. To je Chrome. Ale Safari je taky konzolá. Já právě používám Firebug, nějaký. Chrome právě má takhle jako každý Chrome to má, takže tam mám prostě nějaký streaming, kde mám nějaký. Tak to je konstantná, není to nic, co píš. Kde mám data. A jako bych mu mohl říct, jako tady si vypíš ty data, takhle jako chytem, teďka se k tomu vlastně dostane, že se tady rozklikne, protože to je moc dlouhý, tak tam se to jako rozdělí tak na část, takže se podívá tady, jo, tady jsou ty poslední data, a teďka tam ty data, on je to vlastně celý jako jedno velký pole, kde se musí 50 nějakých hodnot, každá ta hodnota je malý pole, který obsahuje časovou značku a potom tu naměřenou hodnotu. Jo, takže prostě on se tady může jako proklikat, zase proklikat a podívat se, co chce, ale je to prostě všechno takový zase komplikovaný, nepřehledný. A než bych mu vysvětlil, jak se to má k tomu má doklikat, co to znamená, tak to bylo komplikovaný. Jsem řekl, že prostě, že stejně prostě nezajímá celý to pole těch 750 hodnot, ale zajímá ho jenom vlastně posledních 10, tak využiju vlastně tu knihovnu underscore, ona se jmenuje underscore, protože se vlastně jako když je v objektu podtržítko a přes funkci last, kterou použiju na to, tedy na to pole, tak ta last ona mi vyhodí jako když poslední ten prvek, ale když si třeba se podívám na posledních 10, tak do dalšího argumentu dám 10 a teďka mi vyhodí posledních 10 těch prvků, ale zase je to nějaký takový, že to jsou vždycky ta timestem hodnota, zase se to musí rozklikávat, což je takový otravný. Tak dělám to, že tady na ten seznam zavolá, vlastně použiju v argumentu funkce map,
a funkce map, ta vlastně projede každý prvek z toho seznamu a zavolá na ní nějakou jinou funkci, což zase použiju ten last. Takže když zavolám takhle last na ty všechny prvky, tak dostanu jenom ty hodnoty a vlastně tady ten řádek kódu jsem mu skopíroval, poslal přes Skype, jo, nemusel jsem jít dát na serveru nebo někdy data dolovat, on si otevře prohlížeči do konzoli, tohle tam copy-pastne a když se podívá za 10 minut, tak tam zase bude mít aktuální hodnoty. Když ho prostě bude zajímat jiný počet, tak tady jenom může změnit to číslo, je jako docela pochopitelný a takže tohle jsem mu poslal a neměl jsem s ním skoro žádnou práci a stejně takhle prostě bych to třeba udělal někde jako v kódu, jo, nejenom v té konzoli, ale prostě při práci, kdybych chtěl ty data získat, tak na pomocí funkce last a map jednoduše prostě získám, co chci. Jo, a nemusím dělat nějaký jeden for cyklus nebo druhý for cyklus nořený a nějaký takový věci. To mi tam nebude fungovat. Je tam prostě něco závod. A to tak? A na konci to tam. Já myslím, že to konzola totiž má, konzola je totiž není jenom blok, ale konzola má spoustu nějakých metod a to třeba vyplnout tabu. A to, to nevíš, co? To zase obecně. A to je obecně nebo to je pro Chrome nebo to je obecně? Já nevím, to je ještě implementované, ale já znám já jsem znal konzole ještě do minulého měsíce, že to je jenom konzola log, warn, error a tak dál, ale konzola má spoustu ještě dalších metod a mezi nimi mají i table, do kterého když hodíš jako kolekci, tak to vyplyne do pěkné tabulky. A to jsem nevěděl, to fakt jako, to je čerstvá jako vědomost. A není to jenom o tom table. Velký to se hodí, to je super. Jsi dneska chtěl přitát, ale... ale tak jako si ti zase něco naučil. A takže tady prostě... Teďka bude taky jako když trošku přehled o tom, co ta knihovna underscore umí. A protože takových příkladů bych mohl vymýšlet spoustu, ale jestli bych vám chtěl dělat nějaký takový přehled, co ta funkce jako umí, nebo co ta knihovna umí, aby vás to nějak jako namotivovalo, jako, že by to mohlo být dobrý a případně abyste se do toho podívali sami a prošli si to, protože já tady jenom beru jako část těch funkcí, co to umí a těch utilit. A určitě to stojí jako za přečtení, projít si to potom komplet, že tam je fakt hromada užitečných věcí. A tady právě pro práci s nějakýma kolekcema, což jsou buď jako pole, nebo objekty, nebo nějaký takovýhle věci, tak vlastně má takovou základní sadu těch funkcí z toho funkcionálního programování, jako map, filter a reduce. S tím, že map ten nějakou funkci v argumentu zavolá na všechny prvky toho vstupního pole a vrátí výsledek. Filter, ten zase to pole projede přes nějakou funkci, která vrací true false a vyfiltruje jenom ty prvky, co vlastně splní tu podmínku jako true, v tomto případě jsou sudý hodnoty a reduce to vlastně nějak vlastně ty prvky sloučí podle nějaké funkce, tady je to vlastně jenom jednoduché sčítání a myslím, že tady je vlastně ta jenom výchozí hodnota. Už to má přičítat, kdyby to pole bylo prázdný, tak to vrátí nulu. Už ještě, no tam ještě no. Nějaký ver, že jo, nějaká ještě metoda. Je tam ver. Jo, a ta je, však to je chvilku budou další ještě. A tady je třeba vidět, že to vlastně nemusí pracovat jenom s polem, ale funguje to i na objekty, kdy vlastně to automaticky veme ty hodnoty z těch vlastností toho objektu. Takže max vlastně třeba tady největší věk, nejmenší, nebo tady funkce each, která zavolá na každý ten prvek nějakou jinou funkci, ale s tím, že ten map zavolá nějakou funkci a vrátí jako ty výsledky a ten each ten jenom jako to zavolá. Takže, jako pro side effect. No. A tady ještě jenom co tam dodat jako parametr, Ičko. Nejenom age, ale tam by mohlo být ještě čárka, prosím? Jako index. No tam můžou být až tři argumenty a můžeš jakože o těch dalších argumentech vrací hodnotu, klíč, ten atribut a možná i index. Index je první, myslím.
To ono jako... Index, ne, element je první, druhý je index a potom je list. Ono... List. Ono jako, já tady vlastně mám nějaký jednoduchý příklady, že ona většina těch funkcí má nějaký ještě nepovinný vlastně argumenty nebo parametry, ze kterýma to můžete volat, ale jenom pro ten příklad je to tam tak jako tedy jako zjednodušený, že zase probíhá všechny varianty, jak se jde volat, to nemá teďka smysl, ale jenom prostě pro ukázku, že to něco takového je. Takže tady takový velmi šikovný funkce every, nebo možná to znáte jako all, nějaký třeba z Pythonu, vlastně z nějakého seznamu hodnot zjistit, jestli všechny mají sebe jako true. A nebo je tady jako sum, nebo any, a to zjistit jako, že jestli některá z nich je true. Tam je hodně, myslím, těch aliasů, že jo? No, to je právě otázka, no, že vlastně tady ta funkce every má alias all a sum má alias any. Že právě to je nějaký konvence, že lidi jsou na něco zvyklí třeba z nějakých jazyků, takže některé ty funkce prostě mají aliasy, ale takhle every a all je vlastně ekvivalentní a sum a any je taky to stejný. Když se spolí, že tady měli to last, first, prostě existuje taky, nebo tady třeba compact, tak když chcete z toho pole vyházet všechno, co není jako, co se nevyhodnotí jako true, nebo jako čistice falsy, tak ten kompakt vám to vyháže. Bohužel teda i nulu. Což jako je když pochopitelný, že nula většinou se vyhodnocuje jako false, ale tady zrovna tady na tom příkladu je vidět, že třeba ta nula pro mě může být jako hodnota, kterou bych tam chtěl. Takže bych nechtěl, aby se vyhodnocovala jako false. Ale je to nějaká věc prostě, co se nese nějak z těch nízkourovňových programovacích jazyků, že jednička je true, nula, false a nebere se nula jako normální hodnota. Takže je potřeba na to třeba myslet to kompakt, nebo když něco vyhodnocujete, že lepší, když chcete testovat něco na false, tak lepší prostě testovat na to na false, třeba if něco rovná se false a nejenom if něco, protože když to něco je nula, tak a je to správná hodnota, tak vám to neprojde. Pak tady vlastně JavaScript nemá nějaký, jako, má jenom tu malou sedu těch základních objektů a nemá tam jako množiny, takže to jsou takový pěkný právě funkce, který vlastně pracují s těma polema jako s množinama. Takže děláte vlastně všechny prvky z těch množin, tady nějaký průnik nebo rozdíl. Takže takový prostě jednoduchý věci, co mám, ale v některých případech velmi usnadní tu práci, je to tam prostě takhle připravený, hotový, už to mají oni otestovaný, takže to nemusíte testovat, ví, že to funguje. A už to nemusíte nějakýma svýma cyklama řešit a programovat. Tady taky pěkný funkce. To mám rád, tady tohle. Zip, to je prostě úplně. Takže máte nějaký dvě pole a oni vlastně vám dělají pole polí, kde máme první elementy, druhý, třetí. Ten já se chci zeptat, a co by to udělalo, když bys tam měl u jednoho pole o jeden prvek víc? Když by to bylo u toho. Tak tam bude jako 0 a něco asi. No já myslím, že kdyby to první bylo kratší, tak ti definuje jenom dva atributy, ty mou a larry. A když by to druhé bylo kratší, tak tam bude podle mě undefined. Si undefined. Takže to funguje jako kdyby for pod forem. No jako u výřuče vždycky mám nějaké sličky. Ale parádně ten druhý. Prostě když máš ty sady jakoby dvojic, že máš sadu polí, vždycky dvojiček, ti z toho potom udělá ten objekt. Jo, to je super. To je pěkné. No, to ten objekt má ještě druhou variantu, že no vlastně tady mám, když to zipnu, tak mám tohle a to zipnutý je vlastně tady v objektu. Jo, tady ten řádek je tady, ale zároveň můžu asi tady hned tady ty první dvě pole hodit do toho objektu a to udělá taky. To jsem neviděl, to je vždycky právě ten zip programu. No, že to vlastně většina těch jako funkcí, že jo, tady jsem třeba zadal, tady vlastně jedno pole, který obsahuje další pole, a tady jsou jako argumenty dvě samostatné pole, takže taky někdy prostě záleží, jak to voláte, s jakýma argumentama ty funkce a oni se podle toho chovají. A tohle je prostě moc pěkná, moc pěkný jako funkcionalita. A další příklad.
pěkná tabulka, že? Tady třeba prostě někdo, když mám ty data naměřený, tak jsou tam nějaké špičky. To mě třeba zajímalo, v jakých časech třeba ta hodnota to přelezlo, mám nějakých třeba 530, tak mě zajímá prostě zjistit si, v jakých časech ten graf přelezl přes 530. Takže zase mám někde ty data. A co udělám s tím jako první je, že si vyfiltruju vlastně všechny vlastně vyfiltruju si z toho jenom ty prvky, které mají vlastně hodnotu větší než těch 530, dejme tomu. A to udělám tak, že zavolám filtr, který napíšu si funkci, která dostane ten prvek, ale to si mi, jo, dostane ten prvek, ička jako item. A asi nejsi v kafi skriptu, ne? Jo, myslím. Teďka co ten první prvek, nebo co ten druhý. Což ale neblbě, když to napíšeš i v závorce 2. No. To je jako... No a to bys nevyužil to kvůli. Co bych pasl? Já jsem psal doma nějak jinak, ale ty to píšete dne. Takže si nejdřív beru všechny, co mají tu hodnotu větší než to. A teďka si z nich chci vybrat jenom ty datumy. Takže zase to udělám. To už známe teď konzoli, že? Nově. A tabulku. Tabulka vybrá. No, je to Takhle, jo. First mi vrátí ty timestampy, ale protože jsou jako nějaký UTC timestampy, které jsou jako pro mě teďka nečitelný, když radši věděl, co to je za datumy, tak proženu ještě jedním mapem. Kde si to převedu na objekty date. Unixu nebo čeho to je? Prosím. To je od vzniku Unixu nebo čeho je to? 1970, no. Myslím, že to je vznik Unixu. Ale JavaScriptový timestamp, JavaScript očekává timestampy, ne jen Unixový, ale v sekundách, ale v mikrosekundách, jo, musím na 7000. Už tady můžu vrátit ty angle. Já teď neznám, já znám jenom konzole. Já znám jenom konzole, no. Čitám. Na tohle posluče je fakt. Takže to copy-paste to nestačí, to je jako... No, náš je takový jako bolec, jako, to jako toho zvládá, a už tam jako něco ukradl. Ale fakt, jako, že když se těch funkcionálních věcí zase zařetizí jako hrozně moc, tak to nečítá. Musíš to třeba dělat na výřádku, když si přizuduješ... Proč to tvoří člověk, tak chápu, že to je logické, všechno navazuje to, ale jak to má zpětně? Ale jako zpětně? V čitelnější, když si uděláš každý ten jako, to pořádek, jako do nějaké poměry. Ale mě to, nebo taky ten zápis takhle na jeden řádek je prostě nepřehledný, že většinou ty funkcionální jazyky mají takové jako ty zápisy jako zase vychytaný na to, aby to bylo čitelný a snadno. Ale tady jsem si udělal prostě, jsem zavolal vlastně na konci each a každý each jsem zavolal jako funkci konzola log, abych to zalogoval, takže mi takhle na řádek vypíše ty datumy. Takže to zase takový trošku delší už, ale zase je to věc, která se dá takhle jednoduše napsat na jeden řádek, někomu to zvládá. No, to řád Skype zvládá, to je jako dobré. To
A je taky prostě, kdybych to řešil jako nějak klasicky přes forcyklí a podmínky, tak prostě bude to kód na několik řádků a těžko se bude posílat, aby se to formátování nezrozbilo a všechno takové. Takže to byl taky komplikovanější příklad s tím, s těma funkcema, no, s tím funkcionálním přístupem. A tady ještě vlastně nějakých dalších vlastně věcí, co to umí. Tady prostě, když mám klasický objekt, tak často chci jenom zjistit ty, vlastně ty klíče nebo ty atributy nebo jeho, nebo ty metody, co to má. Tak a to vlastně funkce case, tady už naopak vybere vlastně z objektu ty hodnoty, nebo pairs, páry, to vlastně udělá klíč a hodnota. Změní, jak tam byl předtím ten objekt, který z tohohle udělá ten objekt, tak pair se vlastně funguje naopak, nebo tady has, a když vidíte, jestli ten, objekt má nějaký, argument, atribut, je třeba B, tak přes to has to zjistím jednoduše. Potom je tam třeba výborná funkce defaults, která vezme nějaký objekt a doplní ho o nějaký vlastně o tady vlastně atributy z jiného objektu. U defaults vlastně používá se takhle, že máte funkci, kde si předáváte argumenty zase v objektu nějakým, a protože v tom JavaScriptu vlastně komplikovaný dělat s těma argumentama, nebo vůbec tam nejsou jako keyword argumenty, tak se to dělá tak, že si tam předáváte jako jeden objekt, vlastně, který obsahuje ty keyword argumenty, a pokud chcete mít nějaký defaultní, tak ty defaults to vlastně řeší. No, že tady vlastně zavolám tu funkci s nějakým IDTHSTO a UTRU, takže IDTHSTO zůstane 100, jejich se doplní z těch defaults, vlastně zůstane z toho, co jsem volal. Takže takhle prostě se řeší většinou nějaké jako předávání argumentů nebo keyword argumentů JavaScriptu s tím, že prostě máte nějaký, třeba nějakou klasu nebo něco, kde máte prostě něco povinného, něco nepovinného, tak ty defaults, to je prostě strašně, strašně mocný pomocník na tohle. Teď třeba, no, to má taky hromadu funkcí pro práci s funkcemi. Mám na ukázku partial. Vlastně mám, normálně v kódu mám nějak, třeba nějaké logování, kde si posílám, jaká je to úroveň toho logování a potom nějaký jako ten error. Ale to prostě se mi třeba furt jako opakuje. Ale že ty mám nějakou jako konstantu třeba, ale furt to prostě musím psát, všude, když něco zalogovat, tak musím napsat tu konstantu, což mě jako nebaví, ale mě to prostě takový nepřehledný. Tak si pomocí partial si tu funkci, jako když obalím tu log, si vlastně obalím tím, že si z ní vytvořím jako novou funkci, která vlastně jako první argument v tomhle případě tam pošle to warning, takže potom můžu tady vlastně třeba volat log error a napsat ten error a ono to udělá vlastně zvolat takhle. Takže když často prostě voláte nějakou funkci se stejným argumentem nebo více argumentama, tak přes ten partial si to můžete takhle zjednodušit. No, jak ty tam vidíš jako výhodu, kdybys napsal log warning se rovná log v závodce warning a argument? Jako tak jakože nemusím prostě to warning, a hlavně, že tady to jako... No ne, třeba... měl bys jít jakoby novou funkci, bys jít zadefinoval normálně, která by ti zavolala log. Jo, mohl bych to jako zadefinovat, ale ona ten partial to jako... Jako jinak je to stejné. To partial to udělá jako za mě, no, a hlavně těch argumentů to můžu dát víc a... Ale víš co, když si napíšu svou funkci, která tohle dělá, tak to bych si úplně měl třeba otestovat tady, že si to dělá jako správně. S tím, co ten partial už je tam hotový, otestovaný a je to na jeden řádek. Takže... Víš, že je to taková prostě utilitka. Jako není to těžký si to napsat sám, ale když už je to jako hotový, tak no, jako nic tak mě jako není takovýho, že by to člověk nenapsal sám. Tak přesně, no. Tam je třeba se na těch, to máš taky ty is, něco? Tam zrovna nemám. Tam je tam třeba se na funkci is. Já to vím, tohle je jenom jedna řádka, se přidávám do toho jazyku něco, co jako ostatní musí znát, aby se s tím kódem byli schopni
A tak to pár šlo, to je docela... To už třeba ti košká ten error, že jako, co to dělá, že ta funkce lock erroruje a to, že ona tam jako, že to byla lock s errorem jako prvním argumentem, to už jako... Tak to je to trošku syntetické, ale je to tam, no. Ale je to jako, určitě je to kratší, než by si napsal svoji vlastní funkci, to je jako... Ale trošku je. Ale jako není to, jako tam je to právě o tom, že tam je spousta takových zrníček, které tam jsou v té funkci. Já třeba tohle neznám, to, jako to vidím prvně, tam nějaký prašel, ale to nepoužívám. Ale takové ty mapy, each, no jasně, že to je něco jiného. To taky uděláš to, jako, uděláš to normálně jakoby, že smyčkou, poměrně malá funkci, ale je to tak, že jak říkal Honza, že prostě už používáš něco, co je otestované, co je v knihovně, co používá miliony jiných lidí a máš tam nějakou jistotu, že to prostě funguje tak, jak předpokládám. Tohle by si s tím musel ty o to starat trošku asi. Takže to tam o tom jako zbavení se zodpovědnosti za něco, co prostě nemusíš dělat. Já tyhle vlastně, ty ten příklad jsem jako podobně použil vlastně jenom jako jednou. A teda Python, kde ten partial funguje taky. A byl to právě takový případ, že jsem si jako někde vracel nějaký takhle hlášky, buď jako success nebo error. Nebo tak, a protože se hodně to success nebo to error furt jako opakovalo, jsem to předával do JavaScriptu, tak jsem to musel házet tam jako stringy nebo jako konstanty, tak jsem použil ten partial jako přesně v tomhle duchu, abych prostě to furt nemusel opakovat. Ano, prostě tady snad udělám překlad třeba někde nebo něco takového, tak je to takový zjednodušení. Tady ještě je tam potom pěkná funkce, že jak byl ten příklad, že jsem tam udělal spoustu těch věcí s těma datumama, tak se dá vlastně použít tady funkce vlastně compose, kde tady ta ukázka nahoře, ona to vlastně nejdřív na každém productu zavolá A, potom B, potom C, potom D. Tak já tím compose dělám, jako když zavolají A, B, C, D, že to jde jako pospátku na nějaký ten objekt a pro nějakou jako jednodušší přehlednost tohle to se do těch mapů můžu vlastně napsat takhle, no, že ten compose udělá jako, že to prožene těma funkcema. Je ten prvek. Nebo tady třeba na té funkce je pěkná No, jako jenom v tom prvním způsobu, v tom prvním příkladu budeš jako čtyřikrát iterovat přes to celé pole, kdyby jsi, jo? No, to jo, ale... Ten A tak to v tom funkcionálním programování je, ne? No, že ale to v tom funkcionálním jako to tak řešíš, že třeba... Řešíš prostě jednu věc. No, já vím, ale jako tady vlastně jakoby celý ten řádek řeší ti jednu věc, to znamená, jako kdybys to prošel a všechny ty čtyři věci no. Udělal. To dělá jako, to udělám pomocí toho compose. Jakože bys měl jednu funkci a ta by byla nějak složitější a dělala by to při jedné iteraci všechno. Jasný, no, ale to funkcionální programování je tak, že máš prostě takové jakoby jednorázovky, které řeší nějaký úkol, jako vyfiltruj třeba všechny false hodnoty a pak na ně aplikují nějakou funkci. Mohl bys to napsat jako jednou iterací, ale když to napíšeš těma dvěma, že první vyfiltruješ false bridge a pak aplikuješ tu svoji funkci, tak tyhle ty dvě funkce můžeš používat v jiných kontextech a už máš zase otestovanou. To je jako tvůj přístup, jako buď to jsi efektivní a pomalý, anebo víš jak. Ale on třeba to funkcionální tam to vyloženě bývá, takže... Že to iteruje, že to jenom yielduje, ne? No, nebo jako, že ta... Že vždycky jsou to jako sada těch malých funkcí, co tam jako třeba tím mapem proháníš takhle, že máš to nějaký to vstupní pole a výstupní a proženeš to hromadou funkcí. Ale třeba tady v tomhle případě třeba proč to jako rozdělit na těch víc funkcí může být to, že všechno, co je jako v tom ABCD, tak můžeš napsat jako do jedné velké funkce, ale pak prostě může to být nějaký mol, který se ti bude blbě testovat. Když máš spoustu jako malých funkcí, která každá dělá jenom něco, tak se to jako když jednoduše testuje a jednoduše zdebuguje, takže může to být jako... No jako tady to by se do těhle debugovalo. Jo, jako protože pokud by třeba Ačko filtroval, Bčko přidával mesítku, Cčko třeba já nevím co, no, volalo přes nějakou funkci a Dčko s tím ještě potom dělal nějakou reduce, tak každou z nich si může otestovat zvlášť no a jsou to obecně použitelné věci, ne? Však jo, ale jako to je v pořádku, no. Kdybys jako by napsal map a místo toho bys dal funkci, která to vlastně jako A zavolá B, zavolá C, tak bys no. To udělal jako by z těch funkcí stejně, ale jenom jednou bys to iteroval.
To jako dělá ten kompuls, jo? On jako složit to volání jako do jedné funkce, zavolají ABCD. To co myslíš, jako, že to pole prochází jedním cyklem a na každý ten prvek zavolá ty 4 funkční stupně. Takže právě když se opakují ty mapy, tak to je takhle. Ale není to tak, jako, že aby to nějak skládal, on prostě zavolá Ačko, potom na ten stolek zavolá Bčko, Bčko Dčko. A tady prostě pro práci funkce mít výborná třeba once, když má, chcete tam něco mít nějakou inicializační funkci v tom programu někde prostě, co chcete, aby si zavolalo jenom jednou, tak to vlastně pomocí toho once uděláte, že potom, když to zavolám třikrát, tak prostě provede se to jenom poprvé a pak už ne. Takže jak máte takový ty různý single page aplikace, kde ta single page weby, kde prostě máte jednu JavaScriptovou aplikaci, která prostě všechno řeší a vládá. A chcete prostě třeba, aby se vám tam něco inicializovalo fakt jenom jednou a ne omylem víckrát, tak tímhle si to můžete takhle jako jednoduše ošetřit. Že tam je prostě spousta takových pěkných utilitek a rozhodně stojí za to si to jako projít a mrknout. Jedna z dalších je třeba tahle jenom funkce range. Můžete znát Python prostě, která jenom generuje jednoduše pole nějakých hodnot. Si můžete, má jako různý možnosti se tam zadat. A zase velmi se může hodit. Nebo random. A když chcete integery, tak musíte používat mat random, a který vlastně nějaký desetinný čísla, nějak to prostě tam násobit, převádět. A to prostě random na integery. Můžete mít od rozsah od do, anebo prostě od nuly do toho čísla. No a potom, pokud vám nevyhovuje ten zápis, jak se to furt obaluje těma mapama a těma ostatníma věcma, je to nepřehledný, tak můžete vlastně použít i objektový zápis. Takže vlastně, když ten nějaký objekt nebo něco obalíte tady přes underscore, jako, to zavoláte funkci underscore, tak potom za tím tečkovou notací vlastně pracovat, jako kdyby to byl objekt nějaký. Takže takhle vlastně první dva příklady dělají to stejný a vlastně takhle tyhle dva dělají to stejný. Takže pokud vám vyhovuje ten objektový zápis, tak můžete využít ty funkce včetně všech těch mapů a všech těch prostě věcí, co třeba jsou ty věci zjednodušší, ale můžete to psat tím objektovým zápisem. A potom je tam právě funkce chain, která tohle ještě doplňuje, že ten chain vlastně on vrací nějaký, že to nějak obalí do nějakého speciálního objektu, který vrací, dokud na něm nezavoláte value. Takže tady vlastně na tom používám vlastně tady tu objektovou notaci na přestup přes to volání těch metod přes tečku. Mapnu to jenom funkci identity, která jenom jako vrací ten prvek, že si nic nedělá. Ale prostě tady tohle mi nevrátí ty prvky, ale vrátí mi to nějaký ten chain objekt a když zavolám value, tak mi to potom vrátí tu nějakou tu hodnotu. Což je šikovný, když chcete psát nějaký komplikovanější věci v té tečkové notaci, což si můžeme tady vlastně ukázat, že když si tam zase vemu ty vlastně ten příklad, co jsem napsal předtím, tak napíšeme tak jako možná přehledněji na ten řádek. Takže z těch dat si udělám nějaký chain objekt. Teďka jsem chtěl z nich si vyfiltrovat něco. Ty timestampy
Takže se to dobře chápu, tak ten chain, to, ta funkce jenom k tomu, abych si obalil nějaké pole, které potom můžu, na které potom můžu volat další ty filtry. Jo, jo. Abych ty funkce, co funkce jako to underscore mohlo volat. Hmm. A to by to tak fungovat jak JQuery. No. Ale pokud prostě jste zvyklí na tady to, jako třeba to... Protože já třeba s Pythonu jsem zvyklý, že mě funkci chain předám několik polí, ono mi to spojí, jak když dohromady, no. Ale až při iteraci, že až při tom, když to procházím, že vlastně projdu jedno pole, druhé pole a nemusím se starat o to, abych si to nějak hlídal. Jako kdyby to bylo v jednom řetězci. V jednom. Je to tak, no, to je jenom jako shoda jako názvu. To se jmenuje chain, co jiného. Jasně. Tady to udělá nějaký chain objekt, který když přivolání nějaký automatu nebo čehokoliv, se to vrátí chain objekt, tak tady to můžu volat ty underscore funkce, bych právě mohl... Aby se nějak zjednodušil ten zápis, že? No, abys to furt neobaloval. Aby to musel furt obalovat, ale bych to mohl psat za sebe, pokud mi tohle vyhovuje víc. Pěkně, ale ne zrovna tady v tom případě, ale pokud jako vyloženě vám vyhovuje, jste zvyklý na ten objektový zápis, tak s tím chainem můžete vlastně používat celou tu knihovnu underscore takhle jako objektově a ale přitom máte vlastně k dispozici všechny ty věci, co ona umí. A závěr ten pár odkazů, že vlastně ta knihovna je portovaná do spoustu jiných jazyků, například underscore PHP, Lua, Perl, M, objektiv C. Takže pokud se vám to líbí a zrovna neprogramujete JavaScriptu, tak se mrkněte na stránky underscore, tak vlastně na konci jsou nějaké odkazy a že vlastně tady ty stejné funkce nebo stejnou sadu nebo podobnou vlastně to lidem se to líbí, tak to naportovali i do jiných jazyků, takže můžete to použít jinde, pokud to ten váš jazyk vlastně jako nativně nepodporuje funkcionální programování. A potom na tom webu underscore.js, který vlastně jsou pěkně popsaný jako to je velmi dobrá dokumentace všech těch funkcí a s příkladama. Takže jsem jako z toho vybral něco, co já tak jako jsem někdy někde použil, nebo co mi připadá jako dobrý, použitelný, ale rozhodně stojí za to si to prostě celý projít. Pročíst, abyste měli jako přehled, co to všechno umí, protože pak třeba jako ta funkce partial, která prostě někde, někde se vám to prostě bude hodit a je dobrý mít takový přehled, co to všechno umí a pokud možno to i třeba nějak pochopit nebo ale že je tam spousta věcí třeba pro práci s těma funkcema, který vám třeba nebudou jasný, pokud třeba nejste nějací hardcore JavaScriptáři a nevidíte nic do toho jazyka, tak to třeba nebude jasný poprvé, ale potom časem třeba vám to dojde, na co by to bylo dobrý, takže rozhodně doporučuji si to jako pročíst celý, abyste viděli, co to umí. Takže to je asi tak všechno, máte nějaký dotazy? Co templatey? Ty tam jsou taky. Já vím, jsou tam takové docela dost. To jsou ty samé, co jsou backbone, totiž backbone implementuje nějaký subset z underscore pro svou vlastní potřebu, takže pokud jako děláš s backbonem, tak minimálně jako předtím těch funkcí znáš už. No jo. A ty templatey jsou úplně jednoduché, oni mají takovou podobnou syntaxi, jak je Ruby, kdy tam jsou ty střížky,
procenta to tam trošku mít v té spodní části. A je to takový jako základní šablonový systém. Používáš je tady ten Python? Backbone, jo, já jsem byl líný tam dávat nějaký jiný, ale jako jsem zvyklejší, my děláme v tom Django a... Jsi zvyklý ty na týhle, no? Tam, no, my tam používáme ty složené závorky, takhle to, ale já jsem byl jako zdechlý si to tam jako předělat. Máš dvě možnosti, buď to si prostě zmíníš ty, ty závorky větší, menší, procento rovná se, tam jak Honza ukazoval to interpolate, prostě řekneš tomu šablonovacímu systému, že si nějakým jiným způsobem označuješ funkční prvky a ty proměnné a pak to funguje tak, jak je tam nastíněné, anebo použiješ prostě jiný templateovací engine, a to je ten mustáž, handlebar, je zase... No, je strašná spousta. Ale na začátku všeho bylo Django, že jo. Ono pak jako v tom Django to hrozně pěkné, tam ten šablonovací systém je pěkně udělaný a používají se právě ty složené závorky. Ale říkám, i když jsem na to zvyklý, tak mi se to nechtělo nějak řešit, tak to řeším prostě tady. To bylo v tom rubistickém jako přestupu. Jak říkal Michal, ty jsou prostě na testování. Hej, to mimochodem na underscoreu je nějaký parádní bug, to tak on za to dělal, že tam dráždil ten levý sloupec. To vám někdy zmizne na straně seznam těch klíčových slov. Já nevím, jak se to děje. Tak je to nosený JavaScript, to víš, tak. Aha, to bude možná tím. To někdy zmizí, ale stačí to trošku podráždit, jako nahoru dolů a to se tam potom objeví, jako. Ale mi se to stává taky, tyho. No ale třeba Michal říkal ten případ, že vlastně potřeba něco testovat, jestli je to num. Ne, já jsem testoval, jestli je to number. Já jsem testoval, jakoby, já jsem potřeba přefiltrovat nějaké pole a chtěl jsem tam nechat v tom poli jenom všechny čísla. Tak jsem prostě přes filtr volal isNumber, tady tuhle tu funkci. No ale zůstávaly mi tam i záznamy jako none, jako not a number, protože not a number v JavaScriptu je typu number. Takže já jsem to musel předělat, když jsem testoval na isNen a jako odčil jsem tu podmínku. To je taková jako... Ale že to má prostě takový, když jste testoval ty typy, tak má to prostě má to taky pomocný různý funkce a pak jako je tam toho dost, jsem jako tady vybral tak půlku zhruba, možná ví, a třeba moc pěkný mixin, když chcete vlastně si něco, že vlastně si můžete pomocí toho underscore přidat nějakou svou funkci a pak používat zároveň s těma všema ostatníma v těch chainech a tak, že před nějaký mixin tady vlastně přidáte nějaký objekt, který má atribut, argument, jako název té funkce a potom co to dělá. A potom vlastně můžete ho používat jako jakýkoliv jiný, jako jakoukoliv jinou funkci toho underscoreu. Tak tam ta chyba, teďko. Jo, to je chyba. To krásné. Už ne, teď. Hej, a jak je velká? Já bych k tomu ještě doplnil, že já jsem slyšel nějaký podcast o nějakých borci, co se bavili zrovna o výkonnosti jako o JavaScriptu, ale nebyli úplně spokojeni s tím, jak jako underscore řeší některé ty internály, tak oni tu knihu přepsali s tím, že ten underscore neřeší performance. Takže ti borci ten performance k tomu řešili a ta knihovna má jako úplně stejnou jako interface, když to tak řekneme, ale jako řeší performance. Takže a jak se jmenuje? Jmenuje se Lodash. Lodash? Lodash, jo, tak. Takže kdybyste se zamýšleli jako... No a... A oni mají nějaké forky různé, jakoby jeden, který je plně kompatibilní s tím underscorem a nějaké další, tak kdybyste se jako rozhodovali, jestli underscore nebo ne, nebo tak doporučuji mrknout na toto. No, tam to nebylo zrovna feature s notný underscore. Ale jsou jako neskutečně pomalé, takže se vyplatí si je jako napsat znovu. A to je právě, co jsem říkal, jako, že se tlačí jako feature detection, ale vlastně v skutečnosti jako to nemůžeš úplně vždycky